České republiky, no, Czech Republic vlastně, a Kamenec Jörgen Porso. Víte, že Česká republika byla pod narovánou komunistického režimu. A proto mnozí z vás třeba neznají pravdu, kterou Ježíš přinesl. Jeden týden se snažíme pochopit tuto pravdu. A můžete se stát svatými. A můžete zpět přivést víru do České republiky. A tak se stát svatými. Svatý otec Jan Pavel II. He knew me personally. Mě osobně znal. The present Holy Father also knows me. A taky současný papež mě znal. And so the Holy Father Pope John II called me. A Jan Pavel II. And jednou zavolal. And he blessed me. A požehnal mi. And he told me to go all over the world. A řekl mi, abych cestoval po celém světě. And he told me to give this retreat to everyone. A řekl mi, ať dávám tyto duchovní cvičení pro každého. And he sent me to Poland. A poslal mě do Polska. This is why I went to Poland. Proto jsem tam přijel. Now every year I go. A kdekoliv jdu, when I went there, když tam jdu, I told them also. Tak jim taky říkám. You can become saints. I vy se můžete stát svatými. Then a girl came and told me. A přišla ke mně dívka. Father, my mother told I cannot become saints. Otče, moje matka mi řekla, že se nemohu stát svatou. Then I told her. A tak jsem mi řekl. That is not true. To není pravda. Everybody can become saints. Každý se může stát svatý. Even the prostitutes can become saints. Dokonce i prostitutka. This is why Mary Magdalene. Proto Maří Magdalena, Saint Augustine, svatý Augustín, there were so many saints, a mnoho svatých, they were so bad, kteří byli zlí, and they were doing so many sins, a dělali spoustu hříchů, and they became saints, se stali svatými. If they can become saints, a pokud oni mohli být svatými, we can also become saints, my také. Don't worry about any sin. Dnes nepokojte se jakýmkoliv hříchem. We can become saints. Můžeme se stát this svatými. Jesus brought from heaven. Toto je síla pravdy, kterou nám Ježíš přinesl. I'm giving a retreat for the young people, 1,000 young people in India. Indii jsem dával duchovní cvičení pro 1,000 mladých lidí. When I was telling about this love, když jsem mluvil o této lásce, the young people also was coming and telling me. Tak ke mně přicházeli a říkali mi. Father, nobody told about this love. Otče, nikdo o tom nemluvil. We did not know God loves me so much. A my jsme nevěděli, že nás někdo tak miluje. So we were loving girls. A tak jsme milovali boys. Holky a we were loving drugs. Milovali jsme drogy. We were loving alcohol. A milovali jsme pití. And we were loving all the pleasures of this world, Father. A milovali jsme jakoukoliv radost tohoto světa. If God loves us so much. Ale pokud nás takhle Bůh miluje. We want to love this God, Father. Chceme tohoto Boha milovat. And young people to get big cross like this. A mladí lidé vzali velký kříž. They made a procession through the streets of India. A šli skrze ulice toho města. And they were shouting a slogan. A křičeli takový slogan. Blood for blood. Krev za krev. Life for life. Život za život. And all the people were standing on both sides of the road. A lidé, kteří stáli podle těch ulic, to see what the young people are doing. Viděli, co tito mladí lidé dělají. And the young people had the courage to tell them. A mladí lidé měli odvahu jim říct. Showing this cross. A ukazovali na kříž. Telling to the people. A říkali lidem. Jesus gave us last drop of blood. Ježíš pro nás vylel poslední kapku své krve. So we have decided to give our last drop of blood for Jesus. Tak jsme se rozhodli dát svoji krev pro Ježíše. Jesus gave us life for us. Ježíš nám daroval život. So we have decided to give our life for Jesus. Tak jsme se rozhodli darovat svůj život Ježíši. And they were shouting this slogan. A křičeli tento slogan. And now if you come to India, teď, když přijdete do Indie, můžete vidět tisíce mladých lidí jako vy. A jsou ochotní zemřít za Ježíše. Not only in India, a nejenom v Indii, all over the world.
na celém světě. Proto jste tolik mladých lidí, kteří teď jsou ochotní za Ježíše zemřít. Proto přinesme zpět do České republiky víru. S touto vírou jsem přišel sem. Tak vy víte, že já nepotřebuji sem přicházet. Taky vám řeknu svůj životní příběh. Já náležím kongregaci Vincenciánů. Mám svého představeného. A kongregace a představení se o mě postará. Já se nemusím znepokojovat o svoji budoucnost. Mám velmi dobré zázemí v Indii. Víte o tom? I have a very good room in India. Mám v Indii velmi pěkný pokoj. Better than Anandevini. Daleko lepší, než co mi teďka Hana nabídla. I am not complaining. Já se nestěžuji. That's enough for me. Mně to stačí. Do you know how old am I? Víte, jak jsem starý? I am 80 years old. Mám 80 let. Říct, že jsem katolickým knězem cestování. Nemohu sedět v klidu. Toto je můj program. Toto je můj roční program. 365 dní v roce kážu. Každý týden mám jinou postel. Setkávám se s různými lidmi, jiné klimatické podmínky a taky jinou stravu. Včera jsem jedl polskou stravu, tento týden budu jíst českou stravu, předtím jsem byl na Slovensku a příští týden, nebo tam taky pojedu. Tam budu jíst slovenskou stravu, pak pojedu do Německa a tam budu jíst německou. A když poletím do Afriky, tak tam budu jíst africkou stravu. A tak vidíte, že každý týden mám jinou stravu. Jedna sestra, když přišla a zeptala se mě, jak se můžete přizpůsobit různé stravě? Každý týden jiné jídlo. Jak to můžete strávit? Tak jsem mi řekl, je to proto, že můj žaludek je katolický. Mám problémy s vízem, měl jsem s tím problémy, tak jsem říkal lidem, o tom se nestepokujte se kvůli tomu. Přijde na to duchovní cvičení asi 500 mladých lidí, oni se za mě budou modlit a způsobí to, že lidé na celnici mi dají vízum. A tak jsem toto vízum, vláda mi toto vízum dala.
Děkuji vám za vaše modlitby. And at last I'm here now. A minulý pobyt jsem tady byl. Afternoon. Po odpoledne. I'll tell how I saw Jesus. A odpoledne vám budu mluvit o tom, jak jsem se setkal s Ježíšem. How I heard the word of God. Jak jsem zaslechl Boží slovo. How I experienced His love. Jak jsem prožil Jeho lásku. And healing also. A taky Jeho uzdravení. Stejný Ježíš je zde. When you come to know that faith, když znáte tuto víru, very, very happy. Stanete se šťastnými. Because Jesus is God. Protože Ježíš je Bůh. Everything is possible for him. Pro něho je všechno možné. And he can make, he will never cheat you. Nikdy tě nepodvede. This is the happiness of a Catholic. A toto je štěstí věřícího člověka. Jesus is with us. Ježíš je s námi. He's here now. On je zde přítomný. And when God is with us. A když je Bůh s námi, whom should we fear? Koho bychom se měli bát? This is the power of a Christian. Toto je síla křesťana. With that faith, s touto vírou, let us start this retreat. Začněme tento ústraní. Jesus is going to talk. Ježíš bude v tobě mluvit. He was talking in Jerusalem. Všechno, co hovořil v Jeruzalémě. He wants to talk to us today. Teď chce hovořit k nám. He is the savior of the world. On je spasitel světa. He has not come to save some people in Jerusalem. Nepřišel spasit jenom některé lidi v Jeruzalémě. He wants to save us also. Chce nás všechny spasit. He loves the Czech people also. A taky miluje české lidi. He wants to save us. Chce nás zachránit. And he loves the young people. A miluje mladé lidi. So with that faith, s touto vírou, let us give a clap for that Jesus. Zatleskejme tomuto Ježíši.